žádné velké riziko, dáme na jistotu. To nevylučujem dovnitř. To chtělo rozehrát. To už je lepší. Říkáš dlouhý, Mikuláši. Ruka nahoře a už to čeká. No? Ale díky, jak se rozehrá. Teď si statečně srdce. Kdo se bojí a nevěří si, tak nemůže nic vyhrát. Ukáž to na jistotu jedno. Rozehrá, do pohybu třeba. Hodně odváděstí, to přijme. Stačí 2 strana se bude.